rád strašidelná temná místa, tak tohle video je přímo pro tebe, protože jsme se vydali do reálného děsivého domu a dopadlo to fakt zajímavě. Čau, já jsem Sračka. videa. Lidi, v dnešním videu bychom se chtěli s klukama vydat do opravdu strašidelného domu, protože před nedávnou dobou mi jeden fotku, na kterém se nachází tohle zelené monstrum. A lidi, tenhle ten dům jsme si tím pádem vyhledali a rozhodli jsme se, že se do něj vydáme. Ahoj lidi, dnes jsem se rozhodl jít hledat Alzáka do Alza prodejny v Oháju, protože mi nevrátili peníze, když jsem si koupil novou telku a byla rozbitá. Poblíž. Snad už tam budeme. Doufám. A doufám, že máte nachystanou svoji výbavičku. No to mám, podívejte se, kluci. Já tady mám jen tuhle vysílačku, druhou má Domča, kdybychom se náhodou ztratili, tak se držte při nás, Přesně ať tak, se jo, dorozumíme. přesně Jo, tak. A jsi si jistý, že to funguje tohle? Jo, funguje to. Co? Podívejte se, já to tady nastavím, takhle. Tak. Jo, to je pravda, Domčo, vypni to. Hlavně, že už aspoň víme, že to fakt funguje. Jo, tak můžeme jít. Jdeme. Kluci, podívejte se, tamhle se svítí. Kdo se ptal? Strašný barák omrknou. Cože? Otevřený, můžeme jít rovnou jdeme. No, tak to je fakt záhadný. Pojď, Tak pojď za pojďte, mnou. kluci. A pozor. Kryju vás. Běžte dovnitř, vy máte zbraně. Jo. Co? Co to mi, kluci? Co tam je? Podívej se. To je zrcadlo tam. Co? Když tě z bytu vyhazují 4 měsíce před volbama, tak se chováš jako Upřímně tady vevnitř to vypadá fakt děsivě, ale kluci, měli bychom se jít vydat nahoru, protože tam svítilo to světlo, takže pojďme. Ale já první rozhodně nej... Kluci, tam se bliká, podívejte se. Děláte legraci, Připrav ne? si zbraň, ty humy taky a jdeme nahoru. Jo, rychle, Domčo, utíkej. Je tam něco? Koukneme. Tady nic. A v něm nic, iba železná tyč. To je za rádio. Zkus ho pustit. No teda, tak to rádio je fakt zajímavý. Svítil se to, pokusíme No, naladit. zkus tam naladit nějaký šmouly. Zmáčknu třeba tohle. Nefunguje to. Tady je ladění, zkus to. Jo, Už rozhodně nepůjdeme a kluci, měli bychom rovnou okouknout nějakou další. Počkat, co to je? Kde je Domča? No, to by mě taky zajímalo, kluci, nikde ho Já nevidím. mu zkusím zavolat na vysílačku. Zkus to. Domčo, seš tu někde? Neutek si? Jak se nazývá? Co? Neunesli ho ty duchové? No, tak to nevím, kluci, asi bychom se tady měli maloučko porozhlídnout. Nejbližší dveře jsou tady, tak bych šel tam, ale opatrně. hlavně musíme jít společně. A ti první. A tam najdu. Vás, Ty kluci. dveře jsou pootevřený. Co? Jste připravení? Jo. Třeba tam bude Domča. Kluci, to si děláte legraci, ne? Jdeme dolů, tady nahoře už nebudu ani vteřinu. Jo, pojďme dolů. Lidi, nechápu, proč jsme zavírali ty dveře, teď duch nima může proletět. Škoda, že tu není Domča, ten má dobrý stroj na vysávání duchu. Víťo, tady je opravdu hodně věcí. No, ale nevím, co by nám pomohlo. Maximálně tahle levandůlka, ať to tu trošku voní. A ještě tam prachovka. Můžu slechtat ducha. No, tak to nevím, jestli by pomohlo. Kluci, tak tohle je fakt nechutný. Ta klika je úplně celá od... Co to si byl zase ty? Kluci, s tímhle nemám nic společného. Tak určitě. Moc ti nevěřím, ale tak aspoň otevři. Co? Já se Vždyť to nejde. No, tak pojď. Jo, mám to. Pojďte, kluci. No, ti první, já už nikdy první nepůjdu. No a pak si umej ruce od toho slizu. Jo, umej. Koukni ještě za roh. Pojďte, kluci. Kluci, tady to vypadá celkem děsivě. Tady to je čistý. Já tam za váma nejdu. Kluci, pojďte sem, něco jsem našel. Co? Ukaž to. Laseromet jako Domča. Cože? Ne, já mám lepší laseromet. Ne, ty máš jenom vysavač. Ale vysa je všechno. Kluci? Maximálně prach. Slyšíte to?
Já jdu na... Humi, co to děláš? Pak půjčím ti svůj vysavač, pak to můžeš vysát ty drobky, ty prasáko. Počkej, ale nikam neodcházíte, kluci, já se tady budu bát. No, my to jdeme dál prozkoumat. Jdem, kluci. Jo. Tak já jdu taky, já tady sám nebudu. Kluci, upřímně jsem nečekal, že to tady bude dneska takhle děsivý. A lidi, pokud se vám tyhle videa líbí, tak rozhodně běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku. A pojďme tady na takových 70 000, aby se vydáme do dalšího takhle děsivého domu. No, kluci, co dělá ta maska na stole? Kluci, ta maska je fakt děsivá. Jo, My? souhlasím. Nechceš si ji vzít, aby se tě ten duch bál? To máš pravdu, takhle bych ho mohl vyděsit. Co, jak vypadám? No, děsivě. Teď vypadáš hodně děsivě, Humi. Tak jdem na ducha. No, já nevím, ale aby se tě nebál až moc. Kluci, já jsem tady našel taky masku. Podívejte se a... Jsem jak Hitler, děláš si prdel. Čo, vypadáš taky děsivě, úplně jako Terminátor. No, bohužel dom nejsem, ale lidi, napište schválně do komentářů, kdo vypadá strašidelně, jestli Humi, anebo já. Kluci, tohle musíte vidět. Co? Co to je? Kluci, na tohle si sundám masku. A rychle jdou na ní. Rychle, Jo. Tak seš úplnej čurák! It's peanut butter jelly time. Peanut butter jelly time. Peanut butter jelly time. Where you at? Where you at? Where you at?